já vás vítám při čtvrtku. Dneska jsem z práce byla v lékárně, protože mě došly vlastně vitamíny magnézium. Kupovala jsem teda od doktora Maxa, protože jsem se v práci cítila strašně vyčerpaná, unavená, tak začnu zase brát. Bere se 1 až 2 tablety denně, pak vám ukážu, co jsem koupila. A už konečně od 6. prosince došel hlavní dárek pro Marušku. Už jsem mi to fotila, tak jsou z toho nadšená. Budem mít z toho velikou radost, tak vám ukážu, jak to vypadá. Jináč začalo u nás na Moravě trošilinku foukat. Je strašně zatažené, takže buď bude pršet, nebo bude sněžit. Vypadá to, jak kdyby se hnala nějaká sněhová kalamita. Já už jsem právě doma a teďka vlastně budu odpočívat. Udělám si kafíčko, pustím si něco na televizce a budu odpočívat, protože to mám dneska za celý den plné zuby. Jak člověk léta po celém areálu, do schodu, ze schodu, z jedné strany na druhou, tak je člověk unavený. I to dneska na mě jde cítit, a i mám černé kruhy pod očima. Dneska jako takové černožluté, a to není dobré. A chodím normálně spát, jak normálně, o 3:15 a stávám o 3:45. Celý týden, tak už ta unava dneska jde znát. Zítra už páteček, tak už se opravdu těším. Tak já vám ukážu teda to, co došlo. Tohle je právě ta magnézia. Já mám takový dojem, že udělali zase nový obal, protože ta magnézka byla inačí. Má to 30 tablet, bere se to 1 až 2 denně. Tak já už jsem tady tohle měla, ale paní mě ujišťovala, že je to stejné, tak udělali opravdu nový obal. Nejsou si opravdu jistá, kolik těch tabletek, když jsem tu magnésku měla, kolik jich tam bylo, jestli jich tam nebylo 60, jestli neubrali. Musím se podívat do posledních spotřebovanců, protože jsem tu krabičku tam vyhazovala. Ale ujišťovala mě paní, že tady tyhle jsou silné. Stály mě 2. Než vám to ukážu. Kč. A mám to, jak kdyby budu to mět, budu brát 1 až 2 denně, tak to budu mít na měsíc. Takže já vám právě ukážu. Tady asi Marušce toho 6. prosince objednávala hlavní dárek. Tak já vám ukážu, co. Konečně Marušce dorazila šiltovka. Vypadá pěkně, ona to chtěla. Tady tu s tím znakem, protože tady ty mladí, oni to prostě nosí, tady tohle, když vidíte, tak to má na hlavě každý druhý a má to právě takové jako zapínání, takže si to Marie potom poštyluje podle sebe. Já jsem ji chtěla koupit ve Sportissimu, jenže ve Sportissimu jo neměli a já jsem mi to chtěla koupit, to bylo myslím dva dny před svátkama a paní mě říká, že už by mě to nedošlo, protože furt tady tato šiltovka nechtěla dojít a chtěla jsem to Marušce dát jako hlavní dárek, tak prostě o měsíc, o necelý měsíc se to prostě opozdilo, tak ji uskovám do skříně a bude mě na leto. Maruška nosí šiltovky a já jsem vlastně ráda, že jsem mi mohla s tuto šiltovečkou udělat radost. Už jsem ji i fotila, tak čekám, jaká bude odezva, jestli se jí to bude líbit nebo nebude líbit, ale opravdu jako na to leto to stačí.
aby jako kupovala jsem to z jakýsiho e-shopu, já nevím, co to bylo za e-shop, stála mě 270 korun, takže kdyby někdo jako, aby někdo nerýpal, že to není značková, bohužel není, ale a vůbec nevypadá, že to není značková a udělá to tady tohle radost. Ta značková mamíva ještě tady takové kolečko. Ale je to dáreček a je to dáreček a prostě právě pro rýpáky, aby někdo nerýpal. Protože já jsem měla před Vánocema hodně moc placení, hodně financí šlo pryč, protože se kupovali hodně dárečku, tak jsou ráda, že Maruška má aspoň tady tuhle. Takže dneska jsem si koupila za odměnu Mielu. Víte, že já ji miluju. Mně se líbí ty zimní obaly. Oni jsou tak krásné. Tady, když to otočíte, tak jsou to takové hvězdičky. No krásné. Tak já jsem si tady udělala kafíčko. Tak si jdu hodit relax. Podívám se na nějaký vlog. A na nějaký vlog. Ještě vidíte, ještě furt tady uzobávám večer vánoční cukroví. Vidíte, že už se mě to začíná málet. Mamka mě taky chodí pomáhat, uzobávat, protože to je posledek a je mě to líto. Právě je mě to líto vyhodit, tak uzobáváme. Vidíte, že už budu za chviličku ke konci. Ono je to všechno suché, tak já si večer vždycky udělám šípkový čaj a zobu to k čaju. Je tam ještě linecké, úlečky. Říkám, toto už je posledek. A už za chviličku budu uklízet vánoční výzdobu. Vtedy tyhle prostírky všechno operu, polštářky nachystám na příští rok. Všechno sklidím. Asi v nedělu nebo příští týden, ale uklidím. Udělalo mě to radost. Vidíte, že tam mám ještě tu svíčku Yankee Candle, že tam mám ještě polovičku, tak si ji skovám a budu mě na příští rok. Je to perničková. Vidíte, jak je veliká, tak jsem ji právě nestihla ani prostě spotřebovat, tak bude na příští rok. Dobré ráno, já vás zdravím. Při sobotě chci vám ukázat, co jsem včera koupila v Hradišti u nás, takové drogerce. Kdo je z Hradiště, tak ví, že na Duze Důle máme drogerku VMD a vyprodávali tam tady tyhle make-upy za 149 korun. Je to z SPF 20, je to 30 ml. Chtěla jsem si vzít světlejší, ale paní mi poradila 160 vanila. A byla tam se mnou Jiřínka. Za to jí děkuju, že mě pomáhali vybrat. A jako dárek nákupu jsem dostala tady Lag Rimmel 60 čaj. Vzala jsem si červený se vždycky hodí. A dostala jsem u pokladny ještě Biotin vzorek denního krému nějakého přírodního. Ráda vyzkouším. Udělalo mi to včera radost, protože tady tenhle make-up stojí 230 korun. Jelikož udělali tohoto make-upu nové obaly, tak doprodávají tady tyhle. Tady nové obaly mají už čtverečkový vršek, tak jsem za to ráda. Že jsem měli tam poslední tady ten odstín, tak jsem ráda, že jsem takový levnější sehnala.
Já jsem od toho Katriz už nesehnala, objednávat to po internetu nebudu, protože by mě to vyšlo i s poštovním dráž, tak jsem si koupila tady tenhle. A kapátkovi mě minule dělal neplechu od Katriz, dělal mě na obličej hrudky, tak jsem uvažovala, jestli mám si ho vzít zpátky, nemám si ho vzít, ale radši vyzkouším něco jiného. Má to pumpičku, to jsou ráda a budu ho mít zase na rok. Já vás vítám při neděli. Já jsem teďka i posnídala, teď si budu dělat vývar. Mám tam kousek kuřecího masa a mám tady vytáhlou krkovičku. A tak si dneska budu mít řízeček, konečně po dlouhé době. Dneska máme takový šedivý, zatažený den, že to opravdu není ani možné. Ono vypadá asi, že bude tady na Moravě pršet. Já se omlouvám, ale já jsem měla tento týden tak náročný, že jsem taková opuchlá, tak dneska mám takový odpočinkový den. A protože včera jsem vůbec nebyla doma, protože jsme vlastně stěhovali kámošku, jak pátek, tak sobotu, tak to bylo takové náročnější a tak už to máme za sebou. Včera jsem ještě prala, včera jsem ještě opět šla vyšat k Dašim prádlo. Mě tu práce stojí, abych tu měla taky vytřít, umít záchod, koupelku, ale udělám to v týdnu, protože opravdu si potřebuju oddechnout na další pracovní týden. A tak, dneska jsem vlastně použila ten suchý šampon z Rossmanu, já vám ukážu, jaký. Já jsem s ním maximálně spokojená, protože mě to udělá krásný objem a opravdu ty vlasy vydrží celý den, protože já si umývám vlasy teďka i s tím šamponem, co jsem vám ukazovala v minulém vlogu, po dvou dnech. A já jsem si vlastně umývala vlasy ve čtvrtek večer a budu si umývat dneska. Chtěla jsem ty vlasy prostě oddálit umývání, protože jsem si vlastně ty vlasy začala umývat každý den a to je špatně, tak proto teďka je ten druhý, třetí den použiju suchý šampon, abych to trochu odala, aby se ty vlasy prostě tak asi nemastily, to jsem si asi zavinila já. S tím aloe vera šamponem jsem velice spokojená, budu ho mít nadlouho a uvidím, co mě to za delší čas udělá. Mám tu ještě vánoční výzdobu za mnou, můžete vidět ještě stromeček. Teďka je příští týden na Hromnice, to budu všecko uklízet a budu se těšit na jaro. Byli jsme v Pepku a v Pepku už mají velikonoční výzdoby, králíčky, vajíčka, takže si nějak nazdobím trošilinku na Velikonoce byt. A už se budu na to těšit. Tak jo, já vám ukážu ten suchý šampon, já jdu dělat vývar, protože už máme po 10. hodině, ať něco dělám a já se během dne ozvu. To je právě tady ten šampon, co jsem vám ukazovala v nákupech. Já jsem ho používala dvakrát, já jsem s ním maximálně spokojená. Máte tam vlastně i kondicionér. Udělávám objem plus jako fresh a právě vzadu bylo napsané, že je s kondicionérem. Je to v Rossmanu nějaká novinka a stálně 69 korun a máte ho 200 ml. To se mně zdá dobrý. A dneska jsem měla chuť na parfém Coco Chanel Mademoiselle. Jsou s tím nastříkaná. On je u nás oblíbený, protože ho používají Maruška, když dojede. A
tak potom bych si ho koupila zas. On má takovou jemňučkou vůni a já jsem s ním opravdu velice spokojená. Takže tady se mě vaří vývarek. Dala jsem tam kuřecí na vyvaření, jsem dala kuřecí křídlo, kuřecí krky, kuřecí žaludky. Teď jsem tam dala vlastně česnek, petržel, takovou větší mrkvičku, je rozpolená na dvě, cibulu, bobkový list a pět kuliček nového koření. Dala jsem tam malou lžičku soli a dala jsem tam trošilinku vegety. A teď to nechám vařit, kdybyste cítili tu vůni. Mě to tak štve, že tu vůni nemůžu přenést na vás. Tak to jdu vařit a tady už mám nachystaný řízek z krkovičky a budu mít tomu bramburky. Koupila jsem, teďka i měli na akci minulý týden v Albertu za 97 kilo, tak jsem si vzala kilo 200, bylo z toho 6 balíčků. Já si to prostě tak, vidíte, že já si to prostě tak jako balíčkuju po jednom a dávám si tam štítky, abych jako v mražáku, tady mám řízek, abych právě věděla, co v tom mražáku mám. Někdy si k tomu píšu datum, jelikož je tady tohle čerstvé, tak jsem k tomu datum nepsala. A mám obídek. Já tu vlastně krkovičku nasolím, dám koření na grilování, nechám to trošičku, aby se to do toho spojilo, ty chutě do toho řízku, a pak to obalím trojobalu a udělám si buď šťouchačky, anebo si dneska udělám k tomu kašu, uvidím ještě, ale už mám na to chuť. Naposledy řízek jsem měla na Štědrý den a od té doby ne, tak už se na něho opravdu těším. A ještě právě pro rybáky. Už mě tam někdo v komentáři psal, že jim nekvalitně, že si kupuju kuřecí krky, kuřecí srdíčka, ale mě to, a kuřecí žaludky, mě to prostě v té polevce chutná. Kdo je z dědiny, tak právě ví, že tady tohle je dobré na vyvaření do polévky. Teď vlastně my kupujeme přes zimu, nebo naši kupují přes zimu vepřovou hlavu, mamka to vlastně vždycky uvaří. Vlastně taky dá tam petržel, vlastně cibulu, mrkvu, česnek, uvaří to. A víte, jaká je vepřová hlava nejlepší? Kdo chodí na zabíjačky, kdo je z dědiny, tak ví, že to je nejlepší masíčko, co může být. Líčka a takové věci. I sůz děláme přes zimu. Kdo je z dědiny, tak ví. Ale kdo neví a kritizuje a neskusil to, 100 lidí, 100 chutí, ale já tady tohle podbradek, oškvárky, já všecko tady tohle miluju. Já jsem vyrůstala u babičky na prázdninách na dědině, já jsem prostě na to zvykla, mě nebude prostě nikdo psát, že jim nekvalitně, prostě já jsem tak zvykla, mám to ráda, každý co chce, ale mě tady tohle chutná a budu to jíst furt. Tak tímto bych jako už tady tuto debatu ukončila, protože mě to v komentářů naštvalo. A já se k tomu nebudu vyjadřovat. Do polévky, do vývaru je to nejlepší. Takže vaření pnem proudu. Bramburky už nachystané. Už se mě začínají pomalu břít. Udělala jsem tak kmína, sůl, řízeček a tady vždycky ze zbytku vajíčka a hladké mouky dělám takovou placičku. Dám tam vždycky
do vajíčka trochu hladké mouky, trochu strouhánky. A tady se mi dělá polévečka. Teď, jelikož máme čtvrt na 12, tak už začnu pomaličky na oleji řízek smažit, aby se mě prosmažil a ukážu vám. A musím uklidit tady tenhle bordýlek. To je... Ale ještě to není tak hrozné, jenom pět talířků, jeden hrníček. Prostě i taková realita je, tak to uklidím a nechám to tady smažit. A udělala jsem si atmošku, pustila jsem si tam muzičku a jedu. Takže můj býva, co myslíte, podařil se mně? Já jsem právě ještě tu mrkvičku vždycky krájím na kolečka. Dneska jsem ty nudličky uvařila v polévce, protože vždycky dávám do kastrůlku zvlášť, jelikož jsem neměla kastrůlek, tak jsem to mrskla do polévky. Vidíte, tady mám na obíračku křídelko, tady mám žaludek a jdu pojest. A je výborná, povedla se mě. Tak pokud právě taky někdo jí, tak přijí taky dobrou chuť. Takže já jsem se teďka i dozvěděla, že nějaká osoba mě si dělá se mě na YouTube srandu. Má reakční kanál. Děkuju jedné holčině, co mě to psala do komentu, že si mám na to dávat pozor, že každé video mě tam právě komentuje, dělá si se mě srandu, tak té holčině prostě zkazuju, ať toho nechá, nebo se mnou bude mět zle, nebo se to bude řešit jináč. Já prostě si nenechám, aby mě někdo moje videa rozebíral, já nedělám nic špatného, natáčím normálně běžné dny ze života, kosmetiku, tak není důvod, aby si se mě tam někdo dělal srandu. A říkám si, špatná reklama je dobrá reklama, tak jako kdo chce mě hejtovat, kdo chce si se mě dělat srandu, tak mě tím akorát pomůže, protože budu mít víc odběratelů a víc lidí. Já ty videa nedělám pro sebe, já ty videa dělám pro vás, ukazuju rady, tipy, dělám vaření a já to spíš dělám pro zábavu, ne pro peníze, protože mě tady tohle baví. Od roku 2010, vy to víte, a už jsem ušla dost velkou cestu. Já jsem ráda za ty lidičky, kdo mě tady podporuje, komu se moje videa líbí, s kým můžu komunikovat. A říkám, hejtři, prostě lidi, kdo mě nechcete sledovat, vypadněte z mojeho kanálu a bude klid. Teď mám v plánu právě udělat vám videjko, buď dneska, nebo zítra, nebo v týdnu. Mám tam spotřebovánce, pak bych chtěla udělat nějaké líčení, protože bych tam chtěla prozkoušet ty nové štětce. Jestli to neskusím, nebo jestli vám to neudělám. Furt mě to dneska láká, že bych to udělala něco na videjko, ale už máme 3 hodiny a už se mě nechce malovat. A prostě tak. Já se omlouvám, že jsem teďka i byla hnusná, ale mě to tak šíleně štve, že si mě nějaká holčina prostě dělá živé streamy a že si mě bere do huby. Ať si uvědomí, že Adela je jiná než já. Že Adela je jiná, ta se zesměšnila v Superstar, a já se nenechám, aby mě někdo srovnával s ní. Prostě
neumí stříhat videa, já ty videa upravuju, dávám tam hudbu, prostě ukazuju běžný život, z výlet, ze všech, tak já nevím, jako proč mě někdo bere do huby. Tady mám dneska vodičku s citronem, protože jsem si v týdnu tady v obchodě kupovala citrony, už byly měkké, tak jsem tam vymačkala skoro celý citron. Tak to piju, jak kdyby na imunitu. Vidíte, že jsem dneska za celý den už vypila půlku, furně ten pitný režim dělá problém, nedá se. Potom cítím se poslední týden jakási vyčerpaná, však jsem si byla koupit i tu magnésku a nevím, co se se mnou děje. Musím zaklepat, že letos jsem neměla ani rýmu, ani kašel, že se letos o mě nic nepokouší, jak piju ten šípkový čaj, tak si hlavně nechci nic přivolat a piju tady vitamin C, no. Takže já už budu pro dnešek končit. Jestli se videjko bude líbit, zanechte mě odběr, zanechte mě like. Já děkuju právě za nové odběratele a budu se s vámi těšit u dalšího videjka. Ahoj!